Ve studiu Rádia Zlín máme dnes návštěvu odcházejícího trenéra hokejistů PSG Zlín Zdeňka Veneru a útočníka Petra Lešku. Pane Veneru, tak se závěrem zeptám, chcete něco vzkázat fanouškům? Tak já samozřejmě odcházím s tím, že jsem tady strávil 3 pěkné roky a samozřejmě mrzí mě, že se ani jednou v těch 3 případech nepodařilo dostat mezi nejlepší 4. Bohužel asi na to zatím ještě nemáme, ale na druhou stranu nemyslím si, že je potřeba z toho dělat nějakou tragédii nebo nějakou katastrofu, tak jak některé komentáře potom bezprostředně po tom vyřazení vyznívaly, že je potřeba všechno rozbourat, všechny vyměnit a tak dále. To si myslím, že tak špatné to není. I s výhledem do budoucna, já si myslím, že řada těch mladých kluků to v budoucnu vrátí, ti, kteří se rozehrávali. No a samozřejmě na závěr bych strašně rád poděkoval všem fanouškům, kteří na nás chodili, kteří nás podporovali v dobrém i v zlém. A ať ty velké úspěchy, ať se jich ještě dočkají, ať přijdou v nejbližší letech. Já vám za celé rádio, myslím, že i za všechny posluchače Rádia Zlín přeji, ať se vám daří na dalším působišti. A ještě se zeptám Petra, jestli se něco vzkázat fanouškům, rozloučit se nějak. Tak určitě, já bych jim chtěl taky poděkovat za to, že celou sezonu chodili, byli parádní a doufám, že se toho dočkáme nějakého toho většího úspěchu ještě. Petr Leška, útočník PSG Zlín a odcházející trenér Zdeněk Venera byli dnešními hosty Rádia Zlín. Celý rozhovor si můžete už během dneška poslechnout na našem webu. Lepší rádio.